Máte nějaký rituál? Mám. Každou neděli po obědě se snažím dát si šlofíka. Jaké je vaše motto? Já motto nemám, ale možná bych řekl nebát se. Hory nebo moře? Jednoznačně hory. Rád se sápu do kopců. Kde jste poznal vaši manželku? Manželku? No, manželku jsem potkal na přednášce o marihuaně. Změnil byste něco na vašem životě? Myslím si, že ne. Anděl nebo ďábel? Raději anděl. Věříte... Ale ďábel, no, taky občas, ale raději anděl. Věříte v posmrtný život? To nevěřím. Jaká je vaše superschopnost oproti ostatním kandidátům? Tak nad tím jsem nepřemýšlel, jako myslíte vrhání ohně, nebo létání, nebo vrtání. Nevím. Já jsem idealista a možná tím se trochu vymykám. Jaký máte pocit z naší vlády? No, vláda to má těžké, jednoznačně, a doufejme, že zvládne ty výzvy, které před námi stojí. Proč byste se měl stát právě vy prezidentem? Já bych to nechal posoudit občany této země a možná právě, protože jsem idealista. Je nějaký kandidát, kterého se bojíte? Nebojím. Jsou vaše děti naočkované? Jsou. Jsem doktor a tak vím, o čem je očkování. Jaké tři vlastnosti nesmí chybět ženě? No tak to je náročná otázka, ale já bych řekl, že všechny ženy jsou krásné, všechny jsou, ženy jsou zajímavé a já se na ně koukám takhle. Co tedy pro vás znamená slovo láska? Láska? No láska to je složitá věc, ale řekl bych, že to je, když někoho jste schopen chytnout za ruky v těžkých i v lehkých chvílích a být s ním a pomáhat mu. Na co byste se zeptal vy mě? Vás? No, co vás zajímá na politicích, nebo čeho si na politicích všímáte? Na političkách. Myslím si, že je super, že čím dál více se dopředu, jak se říká, žene, to, že může být žena na těch vysokých pozicích, ale muž by měl být inteligentní, charismatický a opravdu by měl chtít něco pro tu zemi udělat. Tak to je fajn. Tak snad se to podaří. Děkuju moc. Pane Hilšer, když se vrátíme o pár let zpět, jak vzpomínáte na svoje začátky? No moc rád. Na svoje začátky vzpomínám moc rád, rád se k tomu vracím. Jsem rád, že jsem se nenechal odradit nikdy, že jsem vytrval v tom, co jsem si předsevzal a že jsem nedal na takové ty řeči jako no, tohle nejde, to není možný a tady není šance, takže fakt na ně vzpomínám moc rád. Co pro teď vás ještě je otázka, jaký začátky myslíte? No úplně. Třeba jako hudební začátky, nebo politické začátky, nebo medicínské začátky. Vy jste asi myslela tu politiku, že jo? No úplně první jsem myslela takový ten útěk do Ameriky, do zahraničí. Aha. No ne, já jsem neutek do Ameriky, to je potřeba... To jako útek. No, ne. Já jsem do Ameriky jel, protože jako mladý člověk asi touží po poznání a myslím si, že každý Evropan by měl vidět Ameriku, tak jako každý Američan by měl vidět Evropu. A takže pro mě to bylo takový, řekl, mladická touha po poznání a potom zkusit si taky žít na vlastní pěst a nejenom tady v Peřince v České republice. Ale já jsem tam byl poměrně krátce, jsem tam byl asi dva měsíce nebo tři měsíce a pak jsem ještě cestoval do Austrálie, takže jsem tak se snažil objet svět. A potom jste se vrátil a začal studovat medicínu. Je to tak. To bylo asi moje nejlepší rozhodnutí v životě. Já jsem předtím studoval ještě politologii, ale říkal jsem si, že by bylo fajn mít ještě nějaké dobré řemeslo, které si člověk může dělat nějak podle svého vědomí a svědomí a ta medicína mi připadla v tomhle ohledu nejlepší. Co pro vás bylo nejtěžší? Jak jsem nazvala ten útěk do Ameriky nebo studovat medicínu a teď jste senátorem? Co je nejtěžší? Nejtěžší? Já myslím, že žádná z těch věcí, které jste jmenovala. Myslím si, že nejtěžší pro mě je a největší výzva je být dobrý rodič, být dobrý táta a být taky dobrý manžel. To si myslím, že dá jako hodně velký záběr. Já nevím, jestli třeba už máte děti, tak a jestli nemáte, tak uvidíte, to se vám změní úplně život. A je to krásný, ale je to taky náročný. Já se vždycky ptám, co je právě, jak je to strašně těžký ještě být rodič k tomu všemu. Když člověk studuje, do toho pracuje, tak ještě být rodič, tak teď jsem vlastně dostala tu odpověď od vás. Je to, jak říkám, je to krásný a je to náročný. Je to, myslím, takové nejhezčí poslání v životě, které člověk může mít. Vychovat děti tak, aby jste měli hezký vztah i doma v rodině.
A to je jako, to je fakt, bych řekl, ve srovnání se studiem medicíny, která mě jako bavila, takže pro mě to vlastně byla radost, nebo s cestováním, tak to je opravdu to, co člověka, myslím, nejvíc zaměstnává. A stíháte ještě svoje koníčky? Teď už jich moc nestíhám, přiznám se. Je to samozřejmě jiný, než když člověk byl student a nebo svobodný mládenec. Takže některé stíhám. Nechal jsem si zpívání. Já jsem 15 let vlastně jako zpíval. Vážnou hudbu, tedy musím říct. A to jsem si ponechal, protože vždycky se zpěvem je spojená i dobrá parta a dobrý lidi a přátelé. Takže teď zpívám také ve sboru, kde jsou lidé, s kterými se známe už od studentských let, takže jsme si spolu prožili všechny etapy našich životů a k tomu máme ještě ten koníček. Ale tak na staré kolena jsem vytáhl motorku a tak jezdím na motorce. Teď jsem si pořídil takový krásný stroj Javu Péráka, takže z toho jsem nadšený. A chci se vrátit ještě k lezení. Já jsem hovořil o těch skalách, z toho mám taky krásné zážitky z přírody a to chci ještě, až trošku zhubnu, tak se k tomu chci ještě vrátit a žít je odrostu. No a mezi vaše koníčky patří i tango, mám pravdu. To je pravda, ale na to není už teď moc času. Jo, to bylo za času svobodného mládence. A teď si občas jdu zatančit, ale spíš trávím večer doma s rodinou. Ale argentinské tango je velká vášeň a je to jeden z nejkrásnějších tanců pro mě teda. Takže na to mám dobré zážitky, no. Člověk se tam odreaguje u toho. Člověk se odreaguje. Ono tango je svým způsobem taková tragédie, takže tam je takový jako hluboký prožitek a mně se strašně líbí ta muzika. Já jsem žil rok a půl ve Španělsku, takže i když tango je z Argentiny, ale přeci jenom to má blízko. A už tím jazykem, takže člověk, když poslouchá ty texty v tom tangu, všechno je to vždycky o nějaké zklamané lásce. Jo. Když si zatančíte salsu, no, tak to je taková, řekl bych, tekutá radost. Jo. Ale tango je tragédie a v tragédii jsou ty prožitky nejhlubší. A v tom ten tanec je strašně zvláštní. Ale o tom bych mohl mluvit strašně dlouho. Vy jste napsal i knihu Marek Hilšer, Tango pod hrady. Má to s tím něco společného? No, takhle, já jsem ji nenapsal, to jenom opravím, protože já bych se neodvážil napsat knihu sám o sobě. Nikdy jsem o tom ani takto nepřemýšlel, nejsem ten typ, který by nějak sám o sobě se vypisoval. Ale oslovili mě autoři, jedni nebo nakladatelství, a měli zájem se mnou udělat knihu rozhovorů, takže tam se jim zdálo to tango a to povídání. Je to o mém životě, je to o mém vstupu do politiky, ta kniha. A také je tam to tango, takže jim připadlo, že to tango použijí do názvu a takhle ho užili. To mi přijde právě zajímavé, tango pod hradem. A když se právě dostaneme k tomu hradu, tak vy jste senátorem a chcete kandidovat na prezidenta. Už po druhé, vy jste dostal přes 500 000 hlasů před pár lety. 450 tisíc. Skoro. No ale je to tak. Zaokrouhlil jste to hezky nahoru. Je to tedy motivace kandidovat znovu? Určitě, tak ono to byl velký závazek. Já když jsem tehdy vlastně v těch volbách, dá se říct, uspěl, ono říkají neúspěšný kandidát, ale pro mě to byl úspěch, protože já jsem z toho člověka z ulice, občana z ulice, vlastně, kterému předpovídali 1%, získal najednou skoro 9% úplně bez peněz, nebo téměř bez peněz ve srovnání s těma ostatníma kandidátama. Takže to byl úspěch a řada komentátorů to považovala za úspěch a já jsem to cítil jako velký závazek. A nebral jsem to, mě opravdu šlo o to prosazovat nějaké věci a nebral jsem tu prezidentskou kampaň jako nějaké ukázání se před médií, takže jsem to vzal vážně a pokračoval jsem dál. Lidé mi psali, pokračujte v politice, neodcházejte. A takže je to motivace pokračovat dál. A proč byste se měl stát prezidentem právě vy? No, to je taková nejtěžší otázka. Já myslím, že by bylo fajn, kdyby se prezidentem stal někdo, kdo bude dobře reprezentovat tu zemi. Myslím si, že by bylo dobře, kdyby se stal prezidentem někdo, kdo bude opravdu skutečně nezávislý na těch nejrůznějších lobby,
zájmových skupinách, tak aby opravdu mohl sledovat veřejný zájem, aby mohl stát za občany v tomto ohledu, protože víme, že politika často se dostává do spáru, řekl bych, těch třeba velkých finančníků a tak dále, kteří si chtějí nějakým způsobem přivlastnit ten stát a najít opravdu nezávislého politika, který by se do té politiky dostal takovým způsobem, jako opravdu z té ulice, který by neměl svázané ruce svou minulostí v té politice, což si myslím, že prezident by měl být a bylo by to velkou výhodou. Takže to je těžké a tohle já můžu nabídnout a chci nabídnout občanům. Nabízel jsem to před 5 lety a chci to nabídnout znovu. Má to tedy něco společného s vaším motem program s jasnou vizí? Má to společné. Já mám také jedno z těch hesel, on vždycky člověk vymýšlí ta hesla, tak mám kandidát s jasnou tváří právě proto, že chci ukázat, že je jasné, že za mnou nestojí nějaké pozadí, ale že jsem opravdu, když mluví se mnou, tak mluví s Markem Hilšerem a nemluví s žádnou tou zájmovou skupinou v pozadí. To bohužel byl a je velký nešvar české politiky, takže i ta jasná vize, kterou jsem tak trochu řekl, no samozřejmě je tam celá řada bodů, ale jak říkám, chtěl bych opravdu prezidenta, který bude nezávislý, nadstranický, nebude mít svázané ruce a bude moci svobodně říkat i v té politice, co si myslí. A to si myslím, že je hodně důležité. Tedy prezident v dobrém i ve zlém? Dobrém i ve zlém. Já myslím, že když člověk jde do takové funkce, tak musí být připraven na to i za národ zemřít. Ano, je to možná extrémní situace, ale člověk občas nad tím fakt přemýšlí. Když si třeba vzpomene na některé prezidenty, na které třeba byl spáchan atentát, že jo, i když to je, říkám, to je taková moc extrémní situace, ale vezmeme si třeba dneska ukrajinského prezidenta, který opravdu se musel rozhodovat také třeba mezi tím, jestli uteče a vyslyší volání potom, aby odjel z Ukrajiny, anebo se rozhodnout, že tedy se postaví a bude riskovat svůj život za svůj národ, takže mohlo se stát, že by ho někam odvlekli nebo přímo zastřelili na místě. Vím, že to je extrém, ale mám za to, že by bylo třeba fajn, kdyby ten prezident mohl třeba během nějakých povodní, si představím, opravdu vzít tu lopatu a být s lidmi, ukázat, že jako bojovat za tu dobrou věc má smysl, že by se neměl nikam schovávat. A na to by bylo fajn, kdybychom měli mladého, zdravého prezidenta, u kterého ty lidi vidí, že opravdu je za nimi a že to není žádný papaláš, prostě, který se jen tak veze, ale myslí to vážně. Vy rád pomáháte, vy jste odjel na humanitární misi do Keni po škole. Jaké jste si odvezl zkušenosti? No, to je zajímavá otázka. Bylo jich hodně, musím říct, že jich bylo hodně. Už od nějakého vlastního sebepoznání toho, kdy je člověk vystaven nějaké extrémní situaci. Ale také jsem si tam uvědomil, jak žije vlastně 60 nebo 80% lidí v tomto světě. Uvědomil jsem si, že 80% lidí žije opravdu v bídě, ale přesto také mohou být šťastní, což byl jako zajímavý poznatek. A také jsem si ale uvědomil to, kde si stojí naše země, kde si stojí Evropa a že Evropa je opravdu takový ostrov, bych řekl, dobrého života, nejrůznějších jistot a že si toho třeba také možná někdy nevážíme. To je pravda. Vy jste tedy doktor a vy jste se věnoval výzkumu zhoubných nádorů rakoviny. Věnujete se tomu nadále? To už bohužel ne. Na to mi nezbývá čas, protože já jsem nedokázal spojit dvě práce najednou. Chtěl jsem se a chci se věnovat tomu senátorství a třeba prezidentství potom na 100%. U toho prezidenta je to jasné. Ale, takže já jsem zanechal té vědecké činnosti, ale udržuju si kontakt s fakultou, takže chodím učit. Takže učím mediky, to, co jsem dělal předtím, a to mi dělá radost, protože člověk se přeci jenom dostane také mezi normální lidi, mezi mladé lidi a to mi dělá radost. Takže to dělám. Bohužel vědě už se teď tolik nevěnuji, ale
Bůh ví, třeba se k tomu někdy ještě vrátím. Tak jak závažné je například onemocnění rakoviny plic? Tak rakoviny plic je celá řada druhů určitě a je to velmi závažné onemocnění. Já musím říct, že v rodině jsme měli právě člověka, který umřel na rakovinu plic a je to nepříjemné. Takže všem bych doporučoval nekouřit, protože rakovina plic vzniká především také ve spojitosti s kouřením. Doporučujete celkově zdravotní životní styl, nekouřit, nepít alkohol? Tak já myslím, že všeho s mírou, jo, že je důležitý v životě tak nějak držet nějakou rovnováhu a to je i moje taková zásada, takže všeho s mírou, vyrovnaně a občas si dát to i to, ale to kouření myslím, že není úplně potřeba. No. Co si myslíte o nynější situaci zdražování inflace? Překonala 17%, jde to vůbec zastavit? No, to je samozřejmě nepříjemný pro všechny. Já věřím, že to zastavit to určitě půjde. Všechny inflace se vždycky nějakým způsobem zastavily. Je jenom otázkou, jak dlouho to bude trvat a abychom dělali takové kroky, abychom tu inflaci opravdu zastavili. Bohužel v minulosti se dělaly kroky, které k tomu přispěly. Samozřejmě teď máme i tu krizi, ale já věřím, že to překonáme. Je jenom otázka, za jak dlouho to bude a doufejme, že to bude brzo. Ještě poslední otázka. V roce 2014 jste protestoval proti postoji kabinetu vůči konfliktu na Ukrajině a objevil jste se polonahý na tiskové konferenci. Udělal byste to znovu? No, teď už bych to neudělal v té pozici, v které jsem, to určitě. Tehdy jsem byl vlastně takový zoufalý občan a vadilo mi, co se vlastně děje, jak se k té věci staví naše vláda, jak se z toho... Teď to může takový občan udělat, že jo? No, tak, ale musím říct, že jsme byli polonazí jenom od půlky nahoru, takže úplně normálně, jako kdybychom byli na koupaliště. Tady jsme měli napsáno premiére odvahu. Chtěl bych říct, že tehdy se nám hodně lidí posmívalo, říkali si, že jsme nějaký blázni, co to je jako za divný lidi. Musím říct, že tam tehdy byli třeba docenti z Akademie věd mezi námi a vlastně doktoři a historici. A že se nám posmívali a dneska se ukazuje, že už před těmi sedmi lety jsme měli vlastně v Lesčem zpravdu a že ty naše předpovědi se bohužel naplnily. Ta odvážnost se vyplatila, ne? Tak odvážnost se vždycky vyplácí. Já myslím, že člověk by neměl mít strach z věcí a konec konců i náš pan prezident Masaryk říkal nebát se a nekrást a taky nelhát. Děkuji moc za rozhovor. Také děkuji a bylo mi s vámi moc příjemně.